Stavo Revolt startovali v Novosecké 12. Hadic tady hromadu. Pěkné nabrání vody, pěkné, samozřejmě 12 mašina je drobet. Je drobet línějším nabráním. Aj, spoj na sováka, hnám teče. Mašina stále tere, ale spoj na sováka, hnám stále teče. Holky, stříkejte proudařky. Už máme tlak na proudicích, proudice jsou hotové. Bohužel spojí na svákách nám to pomalu nám dal dopředu. Bohužel, verdikt pana rozhodčího, bohužel. Spoj Savice nepovedl do cvičení.